Ahojte lidi, já vás vítám u nového videa. Dnešní video je, že jsem s váma chtěla mluvit na téma spaní. Nebo jak správně usnout. Rada číslo 1. Přečtěte si svoji nejoblíbenější knížku. Tohle stejně mi to nebaví a stejně to o ničem není. No vidíte, jak jste sami viděli, tahle rada nezabírá. Zkusíme radu číslo 2. A to je, udělejte si bylinkový čaj, to určitě pomůže. To by měl dobrý. No, poslední 2. To je kamarád. Snad to bude. Ty vole, tady je nějak vedro. Předtím mi vedro nebylo. Ty bylinky dokonce ani nezabírají. No vidíte, ani druhá rada nepomohla. Jdeme na moji třetí poslední radu. K mojí třetí poslední radě nebudete potřebovat ani čaj, ani knížku, ale tuhle botu. A teď říkáte, ale já s botou nespím a nejsem takový prase. Já taky ne, ale mám jeden speciální nápad. Jak jste si možná všimli, tahle bota má strašně tvrdou podrážku. No a hádejte, co s ní budeme dělat. Tuhle tvrdou botičku si vezmeme a omlátíme si ji o hlavu. No a pak respektive jenom přijde maminka, odtáhne vás do postele. Let's go! Ani tohle vám nepomohlo? No tak to už jste v tom případě na hlavu. Tak jo, pokud se ti video líbilo, tak můžeš dát like, pokud to tak dislike. Mějte se a čau čau! A jděte spát.